Bylo to pro mě překvapení, tak mě to velmi zajímalo, tak jsem přijela. Vůbec nemám. Já vím, že o mě asi něco ví, ale co se mě bude ptát, nemám ponětí. Je, tak to jste se mě zeptal otázku, na kterou právě vám neřeknu odpověď. Nervózní. No, a snad jo.